Ahoj, jak můžete vidět za mnou, je tady jiný pozadí a to znamená, že zase natáčím venku. Omlouvám se za zhoršený světelný podmínky, asi mám tady tu půlku obličeje ve tmě, ale tady sluníčko ještě úplně nevyšlo zpoza kopce, je teprve nějakých 6:30 ráno, 6:45, což je docela nezvyklá doba na mě, takže tohle je asi moje první video natočený před 7:00 raní a možná i poslední. Ale chtěla jsem využít toho, že tady je klid, nikdo mě nebude koukat, ačkoliv tady už běželi dva běžci a divně se dívali, jak si tady štoluju tu kameru na ten čutr, protože jak můžete vidět, tak stojím, což je taky nezvyklý pro mě, takže tohle bude takový trošku jako experimentální video a uvidíme, co z toho vyleze. Jinak, jsem teda teď momentálně na dovolený v Chorvatsku a napadlo mě, že by bylo fajn natočit vám video s trošku jiným pozadím, v trošku jiným prostředí a je to video, nad kterým uvažuji už hodně dlouho a týká se cizích jazyků. Dneska vám řeknu několik svých tipů, jak se naučit cizí jazyk, co je podle mě efektivní a co by vám mohlo pomoct. Samozřejmě nepůsobí to paušálně, pro někoho jsou některé ty mé rady nevhodné, někdo by si zase přidal něco dalšího, takže to berte s rezervou a najděte si to, co by vám třeba vyhovovalo. Taky se omlouvám, že tady furt se tak jako budu různě štylovat, ale já když stojím a jakože nemám fyzicky moc co dělat, tak se tak nějak různě jako kroutím a to. Takže tohle video bude asi trošku takový jako rozejbený. První tip, co se týká učení cizích jazyků, tak je určitě to, abyste se ten cizí jazyk učili, protože chcete. Najděte si důvod, který vás vyburcuje tomu chtít znát ten jazyk. Ať už to je cestování, možnost mluvit s lidmi z jiných kultur, nebo třeba studium zahraničí, nebo třeba vím, nový rodinný příslušník, kterého si někdo vzal a je z jiného národa. Prostě najděte si důvod, proč chcete studovat ten jazyk, protože když se do toho budete nutit a vlastně to nebudete chtít, tak se to prostě skoro nikdy jako nenaučíte pořádně a bude vás to spíš obtěžovat, než že byste se s radostí učili. A když se s radostí učíte, tak vám to jde i daleko rychleji a daleko jednodušeji. Pokud třeba teď si říkáte, no to je sice hezký, ale já se musím ve škole něco naučit, nějaký jazyk, který mě úplně jako netankuje, tak najděte si na tom jazyce něco, co se vám líbí, třeba, já nevím, nemáte rádi němčinu, musíte se učit německy a prostě dělám to problém, tak si řekněte, tyjo, no, sice nemám rád němčinu, ale když budu mít německy, tak potom můžu jet třeba na dovolenou do Rakouska a tam budu rozumět, můžu se tam v klidu domluvit a bude to taky pohodlnější, tak se naučím alespoň ty základy. Dalším typem, který vám rozhodně doporučuji, je to začít chodit na nějaký jazykový kurz. Ať už se jedná o krátkodobý nebo dlouhodobý, o skupinový nebo kurz pro jednotlivce, určitě na nějaký chuťte, alespoň v začátku, abyste se naučili ty základy, jako je gramatika, slovosled, hlavně teda výslovnost a takové ty různé typy triky, které nikde nevyčtete nebo je vyčtete, ale nevíte, jak je přesně použít. Protože na jazykovém kurzu máte vyučujícího, který vám řekne, co třeba děláte špatně, na co si dát pozor, jak něco správně vyslovit, co se vám daří, co vám třeba nejde, na čem byste chtělo zapracovat. A je pro vás daleko jednodušší potom, když se budete učit sami, tak už využijte znalosti, které máte a víte stoprocentně, víte, že je máte stoprocentně dobře. Protože když se budete už od začátku učit sami, tak vlastně nikdy nemáte jistotu, jestli to správně vyslovujete, jestli to máte úplně dobře, jestli chápete všechna pravidla, protože spousta jazyků je náročných na porozumění, na sestavení vět a když se s tím budete sami mořit, tak to ve vás nevyvolá takové to nadšení a vlastně nesplníte ten bod číslo 1. Samozřejmě čím déle na ten jazykový kurz chodíte, tím je to pro vás výhodnější, protože se to naučíte víc a je to i pro mě třeba větší zábava, ale chápu, že někdy je to náročný časově i finančně, protože přece jenom ty jazykové kurzy nejsou úplně nejlevnější, takže určitě aspoň ten nějaký primární základ by to chtělo a pak uvidíte, jestli vám vyjdou finance, čas, možnosti a pokud budete moc pokračovat, tak určitě pokračujte, protože když najdete vyhovující skupinu lidí, pokud se jedná o skupinový kurz a hlavně vyučujícího, který vám prostě sedí, tak je to docela výhra a hodně vám to usnadní práci. Teď se dostáváme k tipům, které jsou ideální pro samouky a mezi ně bych zařadila třeba YouTube videa. Pro mě to byla studnice docela dosti slov a znalostí, co se týká angličtiny. Na YouTube máte výhodu v tom, že si můžete najít video, které se zaobírá něčím konkrétním, nějakým tématem a v tomhletom okruhu vy si můžete rozšířit svoji slovní zásobu. Což třeba z knížek se taky dá, ale je to přece jenom náročnější takhle ve videu. Tam máte někoho, kdo vám to řekne, takže víte, jak se to vyslovuje, víte, kam to vložit do věty, víte, jak to různě použít jakoby v různých významech.
a díky tomu si obohatíte tu slovní zásobu daleko víc, než kdybyste se jenom striktně učili slovíčka nebo četli texty. U těch YouTube videí je důležité najít si téma, které vás zajímá. Ať už to je takové to všeobecné, třeba vlogy z, já nevím, z Ameriky nebo něco takového, nebo ať už jde kosmetická, knižní, nevím, technická auta videa, herní videa, cokoliv, tak si najděte to téma, které vás zajímá, ve kterém se chcete nějakým způsobem vzdělat, co se slovní zásoby týká. Najděte si potom nějakého youtubera, který vám vyhovuje v tom smyslu, že není na vás třeba moc rychlý nebo pomalý mluvou, má relativně dobrou výslovnost, která vám nečiní problém v porozumění. Někdo, kdo má příjemný hlas, že ho nemá moc vysoký, moc hluboký, prostě kdo vám jakoby sedí na pohled i na poslech. Výhodou YouTube je to, že můžete přijít do styku s různými nářečími, dialekty a třeba u angličtiny je tohle ohromně moc vidět, když si porovnáte třeba australské youtubery, britské youtubery a americké youtubery. To jsou tři různé typy angličtiny, které vám můžou hodně pomoct ve znalostech právě těch tří typů angličtin, protože tyhle ty angličtiny se od sebe trošku liší a čím víc budete mít naposlouchané ty jednotlivé typy, tak tím jednodušší pro vás potom bude těm lidem rozumět. Výhodou YouTube je taky to, že na YouTube najdete videa v podstatě v jakémkoliv jazyce. Nemusí to být nutně teda to téma, které vás zajímá, ale já třeba teď poslouchám různá španělská videa, která nemusí být primárně o tom, co mě zajímá, ale chci si naposlouchat tu španělštinu a jenom, aby se mi prostě dostala dovnitř do hlavy a někde tam zůstala. Takže poslouchám i něco, co mě třeba tolik nezajímá, ale snažím se tomu porozumět, abych měla takový ten pocit, že jako mám ten španělský rytmus v hlavě. Co se teď hodně rozmáhá, jsou mobilní aplikace. Já sama teď používám taky dvě a musím říct, že jsou fakt dobrý. Trošku jsem se tomu bránila, říkala jsem si, že to nikdy nemůže být dostatečně dobrý způsob, jak si rozšířit své znalosti nebo procvičit své znalosti, ale musím říct, že jsem se pletla. Ty aplikace jsou teda podle mě primárně určený pro ty, kteří si chtějí osvěžit své znalosti, které už získali dřív, a případně si je rozšířit, ale neviděla bych to jako ideální volbu pro úplné začátečníky, protože úplný začátečník nemá znalost právě toho slovosledu, výslovnosti, gramatiky a může to být pro něj často náročné, protože v těch aplikacích se objevují už třeba celé věty a vy pak vlastně nevíte, proč to tak je a jak je to možné, že to je takhle a proč tam je tohle slovíčko a jak to, že tenhle ten člen se tam změnil na tenhle ten tvar, když původně byl tenhle ten tvar. Takže myslím si, že mobilní aplikace slouží spíš pro rozšíření slovní zásoby, ne na naučení se jazyka jako takového. Pokud by vás zajímalo, jaké aplikace mám, tak já mám Duolingo a Memrise. Když tak vám dám dolů do popisku nějaký odkaz na ně a určitě, abych na to nezapomněla, budete mít v popisku tady pod videem odkaz na článek na blogu, kde se vám budu snažit dát nějaký ucelenější souhrn toho, co vám tady teď říkám, protože uvidíme, co z tady toho vyleze. Trošku se toho bojím. Jo, mobilní aplikace. Pokud jste úplný začátečník, tak je můžete mít jako doplňkový materiál, ale rozhodně bych se na ně nespoléhala. A jako poslední bych vám určitě doporučila nějaký dlouhodobější pobyt v zahraničí. Pokud nemůžete pobývat v zahraničí dlouhodobě, tak alespoň na chvilku, ale jděte do té země, ve které se mluví tím jazykem, který se chcete naučit, protože je to nejlepší způsob, jak se procvičit. Pokud můžete, jděte sami, protože jakmile pojedete ve skupině nebo alespoň ve dvou, tak se budete spoléhat na toho druhého. A úplně vám to nedá tolik, kolik by vám to dát mohlo. Co bojím, že tady za mnou vyplave potapič. Mně osobně třeba pobyt v zahraničí pomohlo hodně. Já na tohleto téma plánuju taky natočit ještě nějaké video, ale rozhodně, pokud máte možnost vyjet alespoň na týden, lépe ještě na měsíc, ideálně třeba i na delší dobu, tak vám to dá daleko víc než jakékoliv jiné učení, protože ten jazyk použijete prakticky a naučíte se v něm přemýšlet, což je už takový ten vyšší level, který když zvládnete, tak je pro vás daleko jednodušší v tom jazyce fungovat a ovládnete ho na daleko vyšší úrovni. A můj poslední tip je to, abyste trénovali. Trénujte, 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 protože bez tréninku se ten jazyk prostě nenaučíte a když máte příležitost, tak proč ji nevyužít. Pokud máte možnost mluvit s někým z té dané země nebo s někým, kdo ten daný jazyk ovládá, tak ji využijte, protože ta příležitost se nemusí opakovat a vy pak na sebe budete naštvaní.
Pokud se bojíte, že něco třeba neumíte vyslovit, něco neumíte použít, nevíte, jak se co používá, jak se co říká, jak se co, nevím, dává do věty, tak to prostě zkuste. Maximálně to bude špatně, a co jako? Pokud se bojíte, že na vás cizinci budou koukat divně, že ten jejich jazyk komolíte, a co? Oni zas neumí ten váš, a když ho umí, tak ho neumí tak dobře. Ale vemte si, že vy jste kolikrát taky nadšení z toho, že cizinec umí říct, já nevím, blbý pivo. A vy jako řešíte to, že neumíte použít třeba jednu spojku nebo předložku nebo něco takového, to je prostě úplná utopie, je blbost. A je prostě dobrý to zkoušet, ono se to časem zažije. Tohle teda byly mé základní tipy na naučení se cizích jazyků. Neříkám, že ty tipy jsou dokonalé, že jsou jediné správné, že jsou ty nejlepší, ale jsou to věci, které třeba pomáhají nebo pomohly mně v učení se všech jazyků, které jakž takž ovládám. A myslím si, že je fajn to takhle předat dál, uvidíme, jestli třeba někomu to pomůže nebo ne. Samozřejmě pokud máte vy nějaký svůj tip, nějaký trik, jak na to s učením se cizích jazyků, pište dolů do komentářů, ať si to můžu přečíst i ostatní. Můžeme vytvořit takovouhle jako skupinu typů a rad na to, jak se naučit cizí jazyk. Já se s vámi teď už rozloučím. Doufám, že tohle video bude použitelné. Omlouvám se za tu tmavost tady na té části obličeje, ale já nevím, jak se jinak nastavit, aby za mnou prostě nebylo chroští, ale moře, aby to vypadalo hezky. Doufám, že to bylo teda koukatelné, že vám tohle video třeba něco dalo. Pokud ano, budu za to moc ráda. Určitě mi pište nějakou vaši odezvu do komentářů i na blog pod článek a uvidíme se u dalšího videa. Do té doby se mějte hezky. Uživejte si každýho dne, učte se co nejvíc cizích jazyků můžete a čau čau. Jen zapustím play, tak začnou vlny. První tip, co se týká učení cizích jazyků, tak je určitě to, abyste se začali učit, protože chcete. Musíte si najít důvod. Je tady zvukli nějaký dveře. Je hodně divný tohle? Uvidíme, ještě tak budu zadebila, ale nevadí. Doufám, že mě slyšíte, protože tady úplně mega moc dolítávají vlny. Samozřejmě pokud vám ten jazykový kurz vyhovuje a chcete na ně chodit díl, tak určitě choďte. Jako čím díl na ně budete chodit, tím víc vám to dá, protože se to... Tak by zapál na mnou. Takže znovu. Tam plave ten potápěč. A se bojím, že až se podívá na mě, tak si bude říkat, co to je za magora. Nevím, jestli se téče, tak mi bude rozumět. Bude asi zapotápět tady za mnou. Bezva. Ale plavte pryč. Já vás tady nechci. Plavte pryč. Tak tady budeme mít pana potápěče, nevadí. A teď já nevím, jestli jako úplně nahrávám. Doufám, že jo. Jestli ne, tak mě z toho jebne. Časem se to naučíte, tady máme pana potápěče, časem se to naučíte a je zbytečný čekat, protože tím, že budete čekat a nebudete trénovat, se to stejně nikdy nenaučíte. Počkáme, až pán plave a jdeme na to znovu. Tady znervózně, že nevidím ten čas, doufám, že to nahrává, protože si ne, tak fakt jako...